jako vraždí? No, tebe ne. Dobrý. Ale mě jo. Jsi šel moc blízko. Hele, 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 nech mě, nech mě, nech mě. Já ti nic nedělám. Slyši... Slyšíš? Nech toho. Já... Ty, ty můžeš chodit kolem mojí bejsky, já ne? Hej, kde mám rybu? Žabu? Děláš si prdel. Děláš si prdel. Nemám žábu. To mě jako trolíš. Už jsi bral žábu. Už jsem brala žávu. A tam už je i ryba, to jsem úplně v píči. Fuck. To je fakt ryba. On má můj pip. Jich to, že ho nezastřílili turety? Ryby, ano. Mě se bral. Tup! Odběl mě ten jako mě nemilosrdně zabije. Fakt, to jsem úplně strašně posrala, jsem nevěděla, že je tam i ryba. Co zmrdí? Okej, okay, jdu do faka. Betinko. Betinko, se jmenuješ. Víš, že tě musíme zabít. Kdybys to jednou prolítla, tak v pohodě. Já jsem kvůli píče a pomal, proč jsem tam byla za... Já jsem čekala do rána, kurva, byla tmá do ajzlu. Ježišmarej, tam byla tmá, já jsem čekala do rána, mg. Nepustí, už mi zabil žábu. Mě zabije, ty vole. Je tam jeho bratr, to mě nesnáší. Mě hodí před kulomety a ty mě rozsekaj. Jak mají žábu. Chceš mě rozstřelit ty minigany? Jo. Víš co, kdybych já měla plnou bejsku C4 nebo raketu, to neřekl ani slovo, já jsem se musel prostě podívat, jak to teď mají. Jo, on to nemá zaplý. Má vypadat. Čka ti umřela. Tu ani nevole. No pojď sem, budeme spinkat. Počkej, nech mě počkej. Píče. Mě teď nechcou zabít. Ne.
Výborný, no. A tady buď já co, jako. Ježíš Maria, jak jsem chtěla vypadnout. Akorát jsem se tady bavila ještě s Filipem, oh my god. Slyším ptáčky. To je ryba? Tohle je ryba. Čepěho, Betty. Fuck. Teď můžu jít do prdele. Betty. Vidí se? To má cenu, jako i kdyby. Au. No mě tady budou mlátit? Hej, Georgie, v klidu. Nic nejde. Maximálně umřu hlady. Nenadávejte jim, je to hra. Já se zatím nechci zabít. Vydržíme. Se asi moc... za ní zajímavé. Nko? Jsi mu vůbec nehodlá bavit, a? Bacha, nasrala si toho má velkýho mazlíka. Se skroj. Fuck. Jednou se nám pomstím. Kdybych utekla, Michale, tak mě venku rozsekají kulomety.
Se na ně bude koukat? Chce na mě beštívat, nebo... Až mluvíš, Betinka. Rybo. Takovou radost mi to udělá za tě, no. Agresivní, nemyslíš? To jo, no. Tady dali krásnou, když vám se ještě posere. Kokot. Kokot. Ne, máme tady nějaký granát, že bychom jí to tam hodili? Tohle skončí prostě špatně. On už začal kromě hadru. Jakmile na něho zaútočím, tak mě zabije. Kolikátka to kurva je? Nejsi tak blbá. Nechci vám doprve zabít, když se nemám zabít s čím. Co kokoti jako? Den otevřený dveří! To je provokace, bych zautočila.
To nemůžu utéct. Já nebudu říct vlastní sračky. Ani mě dávaj ještě pití a jídlo, chápete to? Víte, co se mi dneska v noci zdálo? Jsem hrála Ark. A hrála jsem Ark a slyšela jsem rybovo. Betty, už si jdu pro tebe. Hodně uchylný. Myslíte, že skapu? A oni mě udržují ještě víc v tom. Bezvědomí, že? Děkuju za followy lidi, děkuju. Valčík, Richty, Nathan, Martian, Elit. Ti budu mlátit do zdi? Tak to? Kdybych měla tě dozít, tak se zabiju? To je rukou vůbec tomu neubíru, že? No jedině, víte co bych mohla? Usnout prostě, jít spát. Ty kokot. Proč se můžu zavřít? Jsem nejsou. Já nevím jak, ne, tady to, já mám buglý staty, já nevím kolik mám HPček. Čekaj, já ti řeknu kolik mám HPček. Dost. No vůbec nic, a co to je tohle? Já ale nejsem člověk, co se lehce vzdává, chápete to? Schválně. Počkám. Já nevím, třeba mě pustí, já nevím. Chápete? Zabít se je ta úplně poslední věc, co můžete v této situaci udělat. Já vím, že by si pro mě došli. Ale možná později. Opřou fajle, no. Já věřím, že mě jednou pustí. Jako co si ze mě vezmou? Nic. Zabili už mě tolikrát.
Prostě zabili mě tolikrát, že... Ale mě nám teďka bugnuté HPčka. Se uvědom trochu. Se uvědom. Srný rybák. Ne, Felence na oštrajbu není. Co mu nevypadá vůbec nic, že? Jo. Nechci od něho tam umřít tím, že sním svoje hovno, jako sorry. A já jsem si říkala, když jsme tenkrát... Honza, vole, Honza! Nesnáším ho. No, nesnáším! Nesnáším tě! Skarp, ty hnusná rybo! Ještě chceš prášky na spaní? Shit. No, vidíš to. Takhle si dovolna starší? No jo, no. Dovolou si, no. I když si ubrá HPčka, oni mi je budou pořád doplňovat. Když se vás to nebaví, tak mě nemůžete jít jako, ale já nehodlám se jenom tak vzdát. Mě se doplňují HPčka! Přemýšlím. Jedině, že by šla spát a prostě to nechala třeba do zítra. Vy jste teoreticky taky šel, že jo? Protože on mě zase vyhýluje, to je ten problém. Ale my půjdeme asi off, jo, tak tady mezi tím skap. Píče, jsem posrala dneska, upřímně. Jsem fakt posrala. Prdele. A pečka mi to obírá. Prostě mě někoho mlátí. Máš pravdu. Rybičko. Do prdele! Co blázníš? Sorry, to by se nikdy nestalo.
se mnou hraj. Já jsem bakráva, jsem tam lezla, že jo? K čemu mě tak kuše? Tak, že já tam lezla. Že já jsem lezla, bože, chtěla jsem počkat do rana, ještě jsem tu řešila nějaké blbosti okolo. Oh my god, já už jsem chtěla jít. Ale my si... Aby se myslel, že je rozumnej. Jsem si s ním chtěla pokecat. Krev, ty vole. Tu kuši si mi dal, proč? Tu kuši si mi dal, proč? No... Zkus něco. Zkus se trefit. K čemu na streamu to... pičovali, že si dovolujem, protože nemáš gear. Si děláte na streamu, no? Tak to byla moje chyba, že jsem se mletla, kretén. Ale. Kdybych byla na druhé straně, by to bylo ještě horší. Strašná si, ale bych asi nezabila. Vidí? Si to nepomohlo. To bolelo. Vidíš? Nehybej se. Piče. Se nenechal. Já se jen tak nevzdám. Au. To je hodně creepy. Jaký je level? 75, on je trošku větší level než já. To tu vězní. Čteme. Co? Co? Nás tu vězní. Jo, nás tu vězní. Držte tam ubu. Drž ho, Boribo. Piče. A ty se taky neschovávej. Ne.
Už hladovím. Ale tak aspoň aby se... Stej kapu. Že na pohodu. Nechápu, proč aby se... Je to bratr do prdele. I don't get it. Aby si? Aby si? Můžeme mluvit? Aby si? Aby si? Tady není aby. A kdo to je tady se mnou? Huh? To je další vize. Jo, jasně, jmenuje se Abyss. Já mám nic proti Abyssovi. Aby se nebudu... Já, aby se nezabil. Já nemám koule na to zabít hráče. Možná rybu bych zabila. Ty pomoc. Jak pomoc? Co to tady na mě zkoušíte za hru? Já tě nebudu zabít, aby si. Jak to bliká, ty what the fuck? Co? Nemáš nějaký jídlo? Umírám. Tak ty si můžeš vylézt a vzít si jakýkoliv. Nemůžu. Ne, jak to? Jsi papál? Už se z toho posral. Matině nebude. Co? Chceš mě zmlátit? Musím ti něco říct. Máš strašně krásný oči, úplně se ti to vyjímá na tý negerský pleti. Jsi retard. Jak se bojí? Říkal jsi něco? Já umřu hladem, víš co, na pohodu. No. Dá se to proskočit, třeba v nejzetku. Víš co, nejsetku je spousta věcí, ale tam zdi nikdy nejsou pevný. A jo, do inventu, ale takhle nic nemá, že? To mě nenapadlo.
fuck. Ty vole, okej, tak tady má cesta. Tady má cesta nevede. Jsem paní, vůbec netuším, vůbec netuším. Failance jsem, myslím, domlouval. Třeba Fiola tam něco prožívá. Proč? Mě chce furt střílet. Kde máš svého bratra? Na maso. Se na ní vyklánět nic. Se probognou. Oh, Alžbětko, děkuji moc. Mě pustí, nebo něco. Děkuji za hosting, Bětko. Ale on to asi moc nebude zajímavý. Au. Je nejhorší, kdybych se s tím dostala. Tak počkám na ráno. Ráno tady oni ani jeden nebývají, když stávám do práce. A zabiju se ráno. Když s tím neumíš, prosím tě, co to furt vytahuješ? Tak. Ty již dáby je mi líto. Cs, jo? Proto si ji pustila mezi kulomety? Taky. Chci už je střelit do hlavy. K čemu ti to je? Proč bys nechtěl uspat opět? Tebe pak hezký pohled. Jo, takhle. Není to trochu uchylný? V našem vězení. Nemůže ti to být jedno? Stejně se netrefíš. Shit.
Mě to neuspalo. What the fuck? A on se netrefil. Fuck. Co tam dělá? Já to říkala, že se netrefíš. Doufám, že mě nejde krmit, ty vole. Ale já nemám žízeň. Ale já nemám žízeň ani hlad. Jsi hodnej, že mě vykrmuješ. Ale není to potřeba. Chci mít Betinku hezky s těučkou. Jo. A kdy mě zabijete? Za to, že nám plítváš. Nikdy. Aha. Bráška je tady. Rybko. Dokonce se mi o tobě dneska zdálo, abys věděl. Hrála jsem Ark a slyším jenom Baty, už si jdu pro tebe. Dobrý, ne? Už i do snu vylezeš. No, koukal jsem, že on ta bejska zmizela už úplně. O, a jak se to asi stalo? Já to nebyl. To se na tom vyřádil ještě někdo. Blbost. Jste byli vy bez tak. Rybičko, kdy mě zabiješ? Já vím, že ty si rád hraješ, ale brzo se unudíš. Prostě... Čemu jim to je? Veď Kvído, lásko. Třeba si mě se uspal. Já se hodím off. Takže takový hodin, jsem dneska nic neudělala. Ne, snaží se nic znásilnit. Já to v téhle hře nechodí. Tak co pak, střel si ještě. Šup, to ženský. Která se nemá jak bránit. Ne, ženská byla drzá. O, ano. Moc hezký dráček, rybičko. Není tam respawn, tady není respawn. Když jste se dali dohromady s Exíkem. Co to jako je? Shit. A tady není východ. Oni mě nechají zabít tady tím malým hrdinem. Trej, Azore, trej!
tady je Jazore! Sežer to! Sežer to! Polikátka to je, kurva. Aaaa, už mu dal, už mu dal povel. Mě to nechá, ani nechá. Tady je abys. To je ryba. Ryba. This is the end. Fuck. Ježiš, já už jsem myslela, že to přestalo bavit. Ale asi celkem zábava. Fakt, že teď už jsem se snad v Arku setkala úplně se vším. Moc hezký. Narkotika? Tak, bude krásná fotečka na Facebooku. Na vás taky jednou přijde řada. Msuli, jak jsi vlastně ty na tom s levelama tak? Ty jsi, kde hraješ? Ty hraješ na ofiku, že? To vás už přece kluci nemůže bavit. A kdo se trefí, vole? Lovná zvěř? To je nějaký lov tohle? Pytel nebo stavinu. Ah, tam nechci. Honzíčka si tady zmlátím. Oho! Ježíš, teď už si mohla skapat. Už brzo stanu, už brzo stanu. Pojď, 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 staň, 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 staň. Staň, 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 staň. Ne! Ne, narkomery, ne! Narkomery, ne! Ty to nehraješ, že jsem si co vím, že to hraješ. Aha. Bože. Mala jsem umřít v boji. To je to, co chci. Hej, vybrat ze skříně, soli, to mi vůbec nenapadlo, ale oni padlo nemají zakodovaný, nemají? To fakt co dělají, oni mě tahají ven? Co dělaj? The fuck? Mě nechají sežrat dinosaurem, nebo mě zabijou turetama? Nebo nevím. Co dělaj? Jsem venku. A je noc a prší.
My ho neměli, ale oni se poučili, jestli jsi všimla minule. Vypadá jak ten, z Pana prstenu, ten ork. Obvědničce, skřet. Oni nemůžou ve spánku. Orlí hnízdo? Ne. Orlí hnízdo je to? A kačerko. Vrdím si taky ptáka. Já se nechala chytit, tak totálně kretem. Kdyby tam nebyl ryba, tak by to v pohodě. A tam byla ryba. Si myslela, že tam byl jenom abysvěc. Pak se mě skytnám. Očividně ne. Co by dělali, kdyby chytla já je? Hýkala si, já bych si to neskutečně užila, kdyby chytla je. Ne. Ne aby se. Ale rybu. Podle hnízdo. Nebo zmatený, kam letěl, tyhle tady objížďka nějaká prostě, vzal přes půl mapy. Vůbec ne, jo. Přesně, Michale! Kam je nese?